Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Lukáš Gruber, je tady nové video, a to znamená novou nemovitost na prodej, a tentokrát v Praze. Zde na pražském Smíchově, na ulici k Vodojemu, bych vám rád v tomto domě za mnou představil prodej bytu 4+1. Tak se jdem podívat. Tak dámy a pánové, a to je vše. Já bych vám rád zmínil jednu věc. Praha v loňském roce přivítala celkem 6 milionů turistů. Tolik se jich ovšem do bytu nevejde, ale i tak byly všechny 4 samostatné pokoje celý rok plně obsazeny. Myslím si, že to je ideální investiční příležitost pro vás. Tak mi zavolejte, přejďte se podívat a může to být vaše. Mějte se, na shledanou.